My jsme museli posunout příčku asi o 20 cm jinam, což působí jako trošku zbytečná práce, ale bylo to potřeba. A museli jsme nabrat dostatečné množství centimetrů, aby se nám tam vyšel na jedné straně sprchový kout, na druhé straně dostatečný prostor pro šířku té kuchyně. A trefit tohle a zároveň nezasáhnout do okna s tou novou příčkou bylo opravdu hraní na centimetry. Funkce jsou pro nás důležitý. U sporáku si myslím, že tam je to celkem jasný. Tam jsme chtěli varnou desku, která bude plynová. Neomezuje nás to, co se týče třeba nádobí jako indukční deska, takže ten plyn je pro nás nejkomfortnější. Každá moderní plynová deska disponuje bezpečnostní pojistkou. Jakmile zhasne plamen, okamžitě je uzavřen přívod plynu. Při montáži varné desky je důležitý nalepit ze spodu molitánek, aby se zamezilo případnému zatečení pod desku. Nikdy se tohle nesmí provádět nějakýma silikonama nebo tmelama, protože deska přilepená k pracovní desce už by se nedala demontovat. My jsme připravili vzduchotechniku, která vede nad koupelnou podhledem, takže jsme tam udělali takovou redukci, aby jsme byli se stropem co nejvýš. A teď musíme trefit komín od té digestoře nad sporák, takže to budeme doufat, že to klapne. Vybraná digestoř je nejen funkční, ale i krásná a dává celkově kuchyni moderní náboj. S jejich funkcí určitě stojí za zmínku automatický senzor, který spustí odsávání, kdykoliv detekuje páru nebo kouř, a jakmile tyto odezní, digestoř se zase automaticky vypne. Pro nás oba to byla naprosto první zkušenost s rekonstrukcí, aspoň v tomto rozsahu.